Jako myslíš jako I kluby. i kdyby nebyl covid, jo? I kdyby nebyl covid, no. Čím to je? Jako kluby obecně mají problémy, i před covidem měli problémy, protože nebyli tak navštěvovaní. V Havru taky ne, no. Tam byl jenom jeden klub. Kdysi, když jsme kalili my, tak jsi mohl normálně jít do těch klubů. No. Jenom si řešil, kde je víc lidí. No jo, byli vole Ačka nahoře, kurva. A jo, přesně no. A říkal to jeden vyhazovač, jsem si dělal nějaký rozhovor, že týpek z MMA. A říkal, že prostě lidi doma sedí za kompem teďka, nebo co? No je pravda, že je to tak, no, že ten online svět, jako, že ty kluby docela dojebal. Jako, že prostě to bylo na seznamování taky jako dobré, chápeš? A prostě, aha, ten, jo. No. Lidi neměli se vlastně, kde se známe, nikde jinde. Já jsem šel každý týden do Storoli s tím, že tam najdu životní lásku, ale... Já vím, no. Já jsem mohl jít všude, jako Havířově malé město, tam bylo klubu Javci, že jo, byl Charles se tam Charlo? Jo, Charlo, ale tam byly chodili pro děcka, že jo. Charlo, no. Mučí, bylo... ty vole. Přesně, no. Rockery. A co bylo v tom Redonu, byl takový ten klub, ty vole, nevím, jo, a říkal se tomu Jabko, nebo se tomu Jabko? Jo, jo, a Beach byl, ty vole, v Čabi. Jo, Beach a, no, a byla stolárna, že jo? Stolárna byla, no, nahoře, taky. To jsme věkově rozdělený všechno, a pak když jsi byl úplně ve sračkách, tak jsi šel do Venuše, vole. Do Venuše, a ještě bylo něco i v tom, ne, i v tom na nábřeží, v tom baráku takovém. Jo? Nepamatuji si jméno, a tam bylo to žice. No bylo jako místy akcepty, ale se to jako fakt hodně. Hmm. Ale prý už to nefičí na všetko. A i tohle ty místy, jako on byl tak tý. Praze chod, jo? A Storoň šla do Storoň. Jo, Storoň šla do Storoň. Kde jsem ty? Kopně není. Když se ukázal. Fakr. To jsi zkusil, jo, jenom. Já jsem tak asi čekal, kde asi půjde, jak vidíš ten smog. A byl v tom rohu, no, tam, levem. A typek prostě dostal hetku. Já jsem mu dal na dva zásahy toho typka. Hned jedna druhá, ale. Ne, čurák, můj taky. Tam ho dala. Až teda, nám zvrch. Kámo, když si otočíš tou senskou. No já si myslím, že by musel vyskakovat. Á, ah, kurva. Kdyby jsi šel hned? Já nevím, to nevím. Já ti dám, dej mi to zpátky, dej mi to zpátky. Já půjdu. No málo to tak. Kurva. Zadu, mám paru. Máte startu. Proti se asi demotivovaní potom. Malé. Malé. Ty jsi spíš velký, jo? Jaký? Zalez, zase ještě nevlez. Malé, kur, malé. Má to nějaký gun nebo co má? Ne, stračko. Ale to nechceš asi. Chci já druhý na paru, no, už to vidím. Cože? A druhý měl paru, už to vidím. Ne, ten neměl paru, on si potom vzal toho mrtvého, víš? A ten do něho pičoval, ať jde mi jo. Znovu vzadu. Už jsem tak dvakrát chtěl hodit po třetí toho smoka a moc brzo jsem si vzal ten gun. Jo, to je na kokot.
extraktem. A jako zaměřovačku. Asi obejdu teďka. Bombo. To by nedošlo, tyjo. Co on to dostal? Ne, ne. Vzadu až. A dobře jsem tam hodil ten molotov, já jsem trošku čekal, ale... Že se nemám hečko, káma, tak... Sorry. Ale hlad. No, můžeš pít vlastně i takhle, no. To trochu zní teďka. Ale jsme nad sebou, no přesně, ne? To bude mít. To bude třeba těžký jít doleva, ne? On přišel zády? Co trefil? Mám piči ruku, kámo. Kundal se rukou udělá třikrát, jo?
No, jako zaměřovačku. Mě netrefí, vole. Ty vole, tak... Malý je, malý. Nevyšel mi. Na 10 vteřin. Je furt malých cvaka v malých. Ty jsou nemřel ještě. Aha. To chtějí, jak se to jmenuje? Urknout? Ne, ten typ do něho pičoval na druhé kolo. Oni nehrajou spolu. A mě, že tady dáme obrázky, pič. Nenarapí se oba, no. Hej, čurák. Ne, 99! No, jeden hýlup, kámo, ti dělo z toho, aby měl pičo nulu. Tak jdem ráš. To mě dobře dalo, teďka jsem. Kámo, já jsem mu nervoval, jsem byl do toho dolů. No. Paru. 14. Jsem docela narval, no. No to jsem teda zvědavý, kámo, co to bylo. To mě do... to jedno kolo mě mrzí. Škoda, no, škoda. Škoda. Píču, my jsme furt legendary. Kámo, tak já už nevím, co musíme zahrát, vole. My tu, kromě toho jednoho, co jsme dostali letu, docela. Tak to dneska dáváme 9-3, 2-2, 9-1, 9-3, 9-4. Okej, kusí. No. Kámo.